Takže čaute lidi, vítám vás v mém kanálu a dneska se nacházíme v Polsku, Sanatarium. Pro tady to video budete 60 lajků a celé video vám vydám. Tady budete mít můj Insta, jeho TikTok, všechno možný, tu budete mít. Takže tam běžte, sledujte nás tam. A jak jsem říkal, je to odpuštěné celé, všechno jsme zkontrolovali, všechny informace vám dám, až jak tam bude. Takže my to nebudeme kecavat, vy se mějte a těšte se na to video, takže čus.